Teď už jde, vole, hovna mrtvolí. Chcípni! Ne, já, vole, do něj střílím půlku zásobníků. A tak nikdo, no. Ještě, ještě, vole, furt stále běhá na těch dělaných. To mě bude srát celou noc. Tak ne, no, dneska ne, ne, tady mi neznají, tak... CTčko! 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 Radovan Krejčíř! Teď ho zajebeme, co ty na to? Už jsem ho zajebal. Ne. Zajebal jsi ho? Jo. Takže já skoro tebe. Se tě, teď jsem teďka málem zabil. A kretén. Ale. Co se stalo? Kdo pak to tady je? Kucí. Kucí, kucí, ušatí. Mám to prcnem. Šlo tam nahoru, to šlo, ne? Tak. Jo, Radku, my jsme spolem. I with you, bro. Kapím? Mám modrou. Mám modrou. Ty hajzle, ber to, pojď, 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 pojď. Já ti dám. Žádný kurma. Ochranu ti dám. Ochráním tě. Kde jsem? Vole, vůbec? V penisu. Na těch schodech. Nebyl mě brokovnicář, tady to byl pampa Fortnite, raz, dva, tři. Škeble. Já nevím, kam se jde, k červené, hej. Já jsem kapnica. Ještě jsi penis. Ať jsem to... Dobře, pičo! Má naši vlajku, zeberte ji zpátky. Proč mám tomu? Nebo si vypnu. Nefoukej to tolik. Zemřeš na to. Pojďme se tady. Ah, fenomek, fenomek. Au, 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 au. Dostal jsem do prcky. Sex. Mamička, sexy mamička. To mě zabilo. Sexy mamička. Dobré. Ještě, že už to není vypoň, oni to updateovali vlastně. To bylo i v tom starém videu. Bylo tak, když si vypo, ale hráči s tím for campili, víš? A tento mod je spíš hodně oběhání. Radovan Krejčíř! Penis! Full HD nefunguje, teda full HD. Full out. Nebude zlagnutý. Už zmizel. Tak co bylo tu? B8, 2, B... Nemám pistolky, a. B... Bacha, v budově, za rohem, běž do budovy a je okay. Přímo tam, ano. Vykoukni z okna, čekám na tebe. Ne, sakra. Já si fakt pro něho fakt budu muset asi dojít, ne? Na kempy jo, ježišmarja. Myslím, no, kurva. Ale neboj se, kemp metr funguje vždycky. Jo, funguje. To je dobré, to se mi lébí. To se mi lébí. Jdeme se co baráčku. Aha. Vy přes tady hrá ty sračko. Pane Míro! Jo, taky jsem neslyšel. Úplně ty starý... Co? To jak mi dal hlavu, ti kokot? Sexy mamička mě zase zabila. No to je... Sexy mamička, jo. Ne, ne, ne. Co ty? Co ty? Co ty? Au. Kriplín mě, vole, hypnul. Co ty? Radovan Krej... Hovno, sexy mamička mě zase zabila. Kámo, tam ty hajzle, co tam bereš, vole, vlajku? Tam mě chce. Mě chce, jak nechce, že? Tady má M-ku, má 10 nábojů. Easy, trapáku kempersky. Tam má, tady žili dát normálně. Granátek chtěl hodit, pokutek. Granátek. Jo tak. Vyhuléme se rychle lajky, penízku. Nemá ně. Pojď. A sakra, už nemá ten granát teleportující. Jdeš, pojď. I cover you, bro. To jsi ty? Jo, pojď, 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 pojď. Hráš, já nechci ještě k těbe. Kudma, kudma. Pojď. A vole. Už tam jdou. A, zabili mě. Je taky. Mě zabil. Penis. Suchar. Suchar. Jaký truhlík a dívej za 3, 2, 1, B, 8, 2, B, 3, MP5, nevím proč takový blbej skin na ňu. 5 minut, hej. Pojďte kucí, pojďte kucí, pojďte kucí. Jdeme seřezat. To je mi úplně berem vlajku. Jo. Nejsem, my vyhráváme 20 tak u 3.
Tak to se mi nepovedlo, hráš na spawn. Ne, tam nechoď. A to je hardcore, píčo. Jo, bude se s Famasem. Co ty zmrde? Pojď. Aha, to je náš. Měl vybrat mezi... Kdyby jsi měl vybrat mezi... Penisem. Ahoj, mezi ahoj. A brokovní, ty hajzle! To byla dobrá, co? Hej. To se naučil ve Pakistánu. Když mě vybalí, vole, nejdřív. Ty jsi debil. Pičo, dostal takový strike, to nesmíš tady říkat, ale. Dobře, dobře. Tady, vole, nevidí to na smrt. Kráva, nevidí to na. Tak mám říkat, vole... Ne, neříkej nic radši. Dobře, já nechtěl, já chtěl být hodný. Já chápu tě. Tady to nejde. A chápeš ty pravidla. Pojďte kůň. Pojďte. Hey, bom. Bombolní data. Kaktus. Ne, já chci AKčko. Ne, ne, nestřílej mě, prosím. Sexy mamka. Kamo, tu jsem se posunul. Aha, tak. Tak to jo. Tak to jo. Moment. Ne, ne, tu dma. Honziku, ty kurvo. Není Honzík, jsem mi zajebal. Markus. Krausus Specker. Jo, znám. Dobrej, dobrej. Jo. Co mě bereš v lajku? Počkej. Pak jsi penisek. Ježišmarja, takej gangbang jsem dostal, vole. Kámo, to... Hej, ti pičo, já mám štít, hej. Kapitán, no, tady je štít. Kapitán Amerika. Kapitán Amerika 2.0, ty kokot. Nech ti jebe. To, to, hajzle, co? Ty, se, že? Čuráku. A ty mazanej parchante. Dívej, další. A, docela jako bereš mě, vole, tady vlaječku. Jako co to má znamenat tady? Ahoj. To ty piču. Jo, tebe zabo... se přirodilo. Je to ty zmrde, ty jsi vzal štíp. Říkaj mi, Boratku, jsi tady? Já ti to vezmu, no, odkudám. Jedu za tebou, hej, už jsou na spawnu. Na, tady, tady je. Jak si tam vzít? Jo, vyhoď primární zbraň a vem si pistolu. Dobré. Bacha, enemy hráč. Tak. Vidím, nejsem slepý. Co? Jak? Počkej, já jdu killnout nožem, čekuj, hej. Cože? Ty seš koko. Ne. Mě nic jiného nenapadlo, nejde bej, man. už si trošku jako že pak hráč na obtuva jako trošku. Dosa jako up tady. Jakože, nech ti nebe brašku. No jdem to prostě rašovat. Prostě tam vyprdíme, nechci kamo počkej, jako by si dýhla, já nemám prachy. Jak 4-5, co? Co? Kámo, a to jakou jsem ti dal jiničku headu, ta byla dobrá, ne? Jakože... Jo, chápu. Haló? Ty jaký profi kamer, já jsem dělal, dlouho se nehrál. Ale jsi žádný pro gamer, prosím tě. Jseš ty? Ne. Dobrý, jdeme. Pojď, hele, pojď semka. Já si to půjdu a... No, nebo, hej, buď tu... Co? Já nevím, jestli zvíš, jaký metr mi to bude brát HPčka. Au, dostal jsem na zadek. Kokot? Jo? Borez Lisa byl přes zeď, ne? Má dobře, VHčko hele. Ten debílek. Ne, on má, ne, nemá VHčko, on tady byl... Aha, neviditelný. Neviditelný, jo. Hele, jeden je u lajky, takže... Nevím. Jo, jdu po něm, tak mi ho prosím tě nech. Já jsem to mal granátem. Granátek, jo? Dobře, dobře, ale dobře jedeš. Jen tak dál. Co? Docela jako, docela reakce nefungují. No jako dobrý no, jako neříkám... To tady už jsou aj boti, už za, tam hraje boťák. Ten boťák. Woody Harrelson. Adrenalin, malej. Počkej, tady máme...
Co? Co to bylo? Jak ty máš u dveří furt ten štít? No tam furt je? Oni ho nechcou, my jsou nubové. No tak bys mě neměl hrát, vole, když něco správný Avenger. Jako správný Avenger. Správný Avenger Radek, vole, Captain America. Kam je to 5-7, on si nějaký s tím modrý svině zvěří. Musíme, vole, vyjebat. Takže necháme si, vybereme si něco. Dáme si 6 a jdeme to trošku rozpoutat.